V roce 1963 se americký prezident John Fitzgerald Kennedy ve svém slavném projevu Ich bin ein Berliner jednoznačně vymezil proti komunismu a utlačujícím režimům a podpořil obyvatele západního Berlína. Řekl, svoboda je nedělitelná a pokud je na světě jeden člověk zotročen, nejsme ani my svobodní. Větou Ich bin ein Berliner pak vyslovil svoji podporu západnímu Berlínu a nejvyšší hodnotě svobody. 1963年，美国总统约翰·菲茨杰拉德·肯尼迪在他著名演讲《我是一个柏林人》明确反对共产主义和压迫政权，并支持西柏林人民。他表示，自由是不可分割的，只要一人被奴役，所有的人都不自由。然后他用 我是一个柏林人这个句子，他向柏林人民和自由最高价值表示支持。 Dovolte mi tedy nyní, abych i já vyslovil osobně svoji podporu Tajvanu a nejvyšší hodnotě svobody. Abych skončil své dnešní vystoupení tady u vás v legislativním dvoře, tedy u vás na Tajvanu, možná skromnějším, ale stejně důrazným prohlášením. Já jsem Tajvanec. Uoš Tchaj Wan Zhen. Přeji vám.请允许我以同样的方式向台湾人民表示支持，允许我以有可能更谦虚一点，但是同样坚决的句子结束我在贵国立法院在台湾的演讲。我是一个台湾人。 Děkuji a přeji vám svobodnou, pravdivou a spravedlivou budoucnost. Je to na vás. Děkujeme moc krát, pane předsedo. Thank you, 韦德奇议长，精彩的演说。